Parkour mýma očima, takže injudemu.cz, kdybyste ji chtěli koupit, tak určitě tam doporučuji. Já jsem si chtěl takhle sehnat hřeben a našel jsem jenom tenhle ten hřeben. Takže hřeben jsem nenašel, protože tohle není hřeben. Já teď nevím, jak se tomu říká, napište to dolů do komentáře, jak se jmenuje tohle. Ale proč jsem to si sem vzal? Protože mám hnusně dneska vlasy a potřebuju si je učesat. To je poprvý, lidi, tohle je historický okamžik, važte si toho, prosím, pěkně. Já se češu. Tak jo, já se jen takhle učešu. Ty vole, ono mi to tady strčí. To. Nedá se nic dělat, jdeme na to další video. Co to je za video? Ano, ahoj lidi, tady vítejte u dalšího mýho videa. Reakce na parkourový fail fanoušku číslo 25, mám pocit. No, tady to máte napsaný dole pode mnou. Ano, a dole pode mnou máte popisek a tam máte veškeré další informace. Sem můžete posílat i svoje faily nebo faily fanoušků, svých kamarádů. Dole máte odkaz na facebookovou stránku a tam si to můžete prostě mě poslat do takzvaného příspěvku. Tady to vidíte, takhle to vypadá. Je to příspěvek, kde do komentáře vložíte video. Jdeme na fail, co tady máme. Tak co to bude, až to bude. Gainer do dálky jak hovado. Prosím? Taková štreka, jak se říká. Ten tam složil teda pěkně svoji kostru. Hej, holka, nene. Hej, holčičí fejly tady moc nemýváme. Jako občas jsem tam, jo, tady při odraze jí to prostě podklouzlo. To je úplně jasný, no. Pravá noha podklouzla. Ale fail dobrý, pohodička. Co jsem to sakra viděl? Pff. Víte, že při přemetu se nedotýkáte hlavou země? Stojí na front... Co si děláte, prdel, čum? On se rozhodl jít front flip z lana, magor. A ve chvíli, kdy už jako jo, že do toho jde, tak si řekne, ne, já do toho vlastně nechci. A chytne se toho lana takhle? To je nejvtipnější fail za posledních hodně měsíců. Okay, to čekám. Ty bo, to je kostičkovaný jak Minecraft, fucking shit. Jako, on tam zůstal ležet, nehybně, a až ke konci záběru udělal... To znamená, že si vyrazil dech, kámo. No, hej, týpek se odrazí z hrany, koukněte na tu botu. Tam je bota a ona se odráží úplně mimo tu překážku. On se odrážel na Saida a pak se zakloní na Beko? Ty krávo, takhle tvrdě, tady už dlouho nikdo na záda nedopad. Doufám, že jsi v pohodě, kámo. Hej, moc nahlas. Co to bude, až to bude? To vážně? Že on se chtěl rozhoupat dopředu, o co? Vsadím se, o co chcete, že chtěl jít dopředu swing gainer, prostě salto z hrazdy dozadu. No a ne, on to neudržel rukama a zjistil nic. Je prostě na té koze. Ještě, že to byla měkká překážka, teď si to představte, kdyby to skákal fakt jako z betonové kostky. Au! Ty krávo! Koho tohle zas napadlo? Tři švédský bedny takhle. To nedělej, vole! Bože! Ty, a teď on spadnul, podle mě, přesně mezi ty dvě duchny prostě a dotknul se té tvrdý podlahy. Občas mi fakt přijde, že ty lidi jsou prostě sebevrazy, kteří si neváží vlastního života. A to myslím fakt vážně teď. Přemýšlejte u toho aspoň občas. Jdem na to, věříme ti. Hrondat Halloween? Pojď. Jo, prostě, on se prostě lekl, to je celý. Hlava tam byla luxusní. Že by pamflip? Co? Ne. Fakt napište dolů do komentáře, jestli si myslíte, že tenhle ten týpek to udělal naschvál tohle s tou hlavou, aby byl ve failech. Protože já mám takový dojem, že to fakt udělal naschvál. Ty hlavo. To je strašně vtipný, jak prostě gauč řekne. Ani krok nepůjdeš. A
prostě ne, nepřeskočíš mě, já tě zastavím, hop. A je v háji. Ajajajajajaj, má na sobě naše enjoy the movement, tepláky. Kurva. Kámo, on si do té ostrý hrany fakt dal hlavou. Kurva. Prosím, lidi, mý zlatý, když děláte backflip a nevíte, kam letíte u něho, netušíte, jestli dozadu, dopředu, málo dozadu, hodně dozadu, nedělejte to z ničeho ostrýho. Fakt nedělejte. Pokud jo, tak si tam dejte aspoň nějakou mikinu, jo, ten ostrý hranol, hranu, cokoliv. Co si to tam dál? Teď jsem o tom mluvil. Mikiny, bundu. A trefí to vedle. To nasere. Kámo, to muselo bolet jak kráva. Ten měl úplně naražený ledviny, močák a všechno okolo. Chudáčku, soucítím s tebou, tohle fakt bolelo. Ipek mu ho kopnul, ten co ho vyhazuje, dostal pořádnou. Jo, o rameno ho kopnul a on se na něj vykašlal a takhle ho zasadil mrkev. Taky dobrý, proč ne? Ty vole, týpek si to uprostřed backflipa rozmyslel. Teď se krásně zabalil a pak se na to vykašlal. A spad na bok, spad takhle. V pohodě. Jo, pošlete mi to. Všechny videa, kde se někdo... On má brusle? Všechny videa, kde se rozsekávají vaši blízcí nebo kamarádi a tak dále, pošlete dolů, máte odkaz na facebookovej příspěvek, tam do komentáře sázejte video za videem. Au. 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 To se stává, kámo. To se prostě stává. Máš to naražený, no, broučku. To se nic neděje, borci. Musíte furt dokola zkoušet. Párkrát spadnete, bude to bolet, ale potom se to naučíte a to je fakt nejlepší pocit, když umíte prostě dokonale nějaký flip nebo salto. Fakt věřte mi a nevzdávejte ten parkour, fakt ho nevzdávejte, stojí to za to bojovat. Bojovat! Jste snad chlapi, ne? Proč to tak jako zahodí to své tělo? Ty vole, vypadalo to fakt dobře, jakože to má, jako víš, že rondá dobré a pak to jen tak jako zahodí prostě, já mě to nechce, ty vole, mě to nechce, jako, what the fuck? Co? Kámo, ten letí dobrou štreku. What the fuck? Fuck. On prostě ve vzduchu si asi řekl, aha, já vlastně sideflip dělám na druhou stranu, tak proč ho letím takhle? To si děláte prdel. Tak to je nejlepší fail, co jsem kdy viděl. Hej, lidi, jak může někdo se odrážet takhle dementně na frontflip? Takhle ruce nahoře, takhle švihat dopředu. Já si to musím teď natočit na Insta Stories. Musel jsem se podělit s váma o to ještě dřív, než to vyjde teda na YouTubeku. Každopádně pravidelně přidávám na můj Insta Stories. Ano, pravidelně, poslouchejte, pravidelně přidávám příspěvky na Instagramu, takže... Určitě pokud mě chcete jako sledovat, což zní divně jako sledovat, jakože stalkovat, doufám, že ne, ale každopádně víc vědět, co dělám, jak dělám a tak dále, tak Taras Povoroznik Instagram, děkuju. A co máme dál? Ty krávo, co? Ten tam vysál fakt pořádně tu žiněnku na zemi. Raz, dva, double front flip, wow. Double front flip, wow. Hej, proč, sakra, proč ses odrazil tak dementně? Když máš tu nohu pravou vepředu, tak proč si jak dáš zpátky půl metru na ten stůl, proč? Jdem dál. Teď je to beton. A on tam složí všechny svoje kosti. On se odrazí z paty? Vidím správně? Jak tam postupně poskládá končetinu po končetině. Poslouchejte, to je symfonie
orchestr. Tohle je prostě symfonie všech nástrojů. Slyšíte? Já bych to tímhle s tím failem uzavřel, i když to byl fakt fail, protože vy jste celý velký fail chodící. Teda ne všichni, nechci vás házet do jednoho spytle nebo do jednoho koše, ale sem byste se všichni nevešli samozřejmě. Každopádně chtěl jsem říct, posilujte, mějte bicáky jako já, pořádný bicouře. Ano, je to důležitý, pak se rychle dostanete na zeď a budete frajeři. Budete prostě rychle líst, budete rychle skákat beko. Břicho potřebujete, posilujte břicho. Čím rychlejší břicho budete mít, tím lepší beko. Posilujte a neštvěte mě, prosím. A nezapomeňte taky přijet v létě na tarikem.cz, což je letní dětský tábor. V podstatě jde o to, že tam učíme parkour, potom tam natáčíme videjka, je tam sranda, bžunda, koupání, jídlo, všechno tam samozřejmě je, máme tam melouny a tak dále a tak dále. Spoustu věcí, já budu na každém turnusu 2 dny, tarikem.cz, koukněte na to, v popisku máte odkaz a já se s váma loučím, pozdravujte mámu, posílejte mi faily, dole máte odkaz, já se s váma ještě jednou loučím, pozdravujte mámu a další svý zvířátka, dejte jim pusinku, věříte ode mě všechno nejlepší a čau.